Vážené posluchačky a vážení posluchači, v tomto podcastu si představíme výhody, které mají podcasty v porovnání třeba s výukovými videí a nebo v porovnání s texty, nějakými výukovými texty a nebo e-maily, které byste třeba posílali dětem a nebo rodičům. Tak první výhoda je určitě v tom, že takový podcast, na rozdíl třeba od výukového videa, je velice jednoduché vyrobit. V podstatě vůbec nepotřebujete ani počítač a kolikrát je to pohodlnější udělat na mobilním telefonu. Můžete buď využít třeba nějakou vestavěnou aplikaci pro záznam zvuku, kterou už na tom mobilu máte, no a nebo si rovnou nainstalujete aplikaci, která je přímo určená k tvorbě podcastu. Tak třeba tenhle podcast, který právě posloucháte, vznikl v aplikaci Anchor, která je vlastně úplně zadarmo a která vám umožňuje velice snadno tvořit podcasty a distribuovat je potom dětem různými kanály. Takže ten Anchor vám třeba i dovolí to, potom ten podcast publikovat na Spotify nebo na nějakých podobných službách. No a když to nechcete nikde publikovat dál, no tak si pak ten hotový podcast můžete stáhnout ve formě nějakého audiosouboru, který klidně můžete i poslat mailem. No a to je vlastně taky jedna taková velká výhoda. Ty podcasty, na rozdíl od videosouborů, jsou datově méně náročné, takže i když už teda nemáte jinou možnost, než to někam poslat mailem, tak taková zvuková nahrávka zabere daleko méně místa a je pravděpodobné, že tím mailem projde. Podcasty ale samozřejmě nemusíte tvořit jenom na mobilním telefonu. Můžete ho vytvořit třeba na počítači, většina operačních systémů má vestavěný nějaký program pro záznam zvuku, nějaký zvukový záznamník. No a nebo můžete použít nějakou webovou službu. Už jsem mluvil o té službě Anchor, tak tam má samozřejmě i své webové rozhraní, takže je to klasická webová aplikace, a rovnou v té aplikaci na tom webu můžete klidně začít nahrávat, takže je to opravdu velice jednoduché a můžete si vybrat, jestli použijete teda mobil nebo počítač. No a samozřejmě možná, že třeba nemáte ani to a máte třeba nějakou zvukovou nahrávku, kterou jste kdysi třeba udělali někde na diktafonu, tak i ty hotové nahrávky můžete do té služby naimportovat. Je to velice snadné. Další výhoda je také to, že Přeci jenom, když porovnáte třeba ten podcast s nějakým textovým sdělením, tak do toho podcastu můžete vložit více informací a hlavně ve formě emocí. Takže můžete žáky povzbudit, můžete nasadit takový třeba smířlivější tón a můžete se také vyvarovat různým nedorozuměním, která by mohla vzniknout tím, že třeba někdo ten text špatně pochopí. Takže Posílat třeba dětem místo nějakých strohých instrukcí mailem zvukový záznam, i když třeba nebude technicky dokonalý, tak je daleko lepší a působí to na ně daleko lépe. Jsou zvyklé na váš hlas a můžete také přizpůsobit tón tomu sdělení. No a. Velice dobře to funguje i v komunikaci s rodiči, takže když třeba rodičům pošlete krátký zvukový pozdrav, nějaké pozbuzení, tak uvidíte, že to bude mít možná ještě daleko větší efekt a možná je to i docela příjemně překvapí, než když byste třeba napsali nějaký e-mail. No a další výhoda spočívá v samotné tvorbě. Někdo je třeba nervózní a má strach z toho, jak bude vypadat na videu a jak se bude různě přeřekávat. A přeci jenom ten podcast vás tak trošku uklidní, když ho tvoříte. Nemusíte řešit, jak vypadáte, jak bude vypadat obraz na té webkameře. No a můžete si taky v klidu všechno připravit. Tak třeba si můžete vedle toho mobilu dát papír a na ten papír si napsat nějakou osnovu, nějaké poznámky. A zkrátka můžete být u toho více v klidu. No a s tím souvisí trošku i taková technická záležitost. Když si tohle všechno zrekapitulujeme a uvědomíme si, že vlastně nám stačí ten mobilní telefon, tak to má ještě jednu ohromnou výhodu. Vy totiž můžete pomocí toho mobilu nahrávat úplně kdekoliv je klid, stačí jenom, abyste si tam mohli zapnout mobil. Takže kolikrát třeba v místnosti, kde je počítač, tak ten klid ani tak nemáte, tak si můžete někam zalézt do nějaké místnosti, kde běžně byste třeba s počítačem vůbec být nemohli, a tam v klidu podcast nahrajete právě na ten mobilní telefon. No a jestli jste to všechno doposlouchali až sem, tak schválně zkusíme takovou malou soutěž. Zkuste si typnout, v jaké místnosti, jsem nahrával tento podcast. Malá zvuková nápověda. Tak vidíte, podcasty můžete nahrávat opravdu všude. Určitě to zvládnete. Držím vám palce.